Krásný den, milé maminky, vítejte na kafíčko. Dneska bych se chtěla věnovat otázce, kterou jsem dostala od muže a která zní takto. Máte nějaké nápady, jak motivovat dítě 4 roky, když řekne ne? Moc děkuju za tuto otázku, je úžasná, právě protože je kořenová a pomůže nám nahlédnout na principy komunikace s dětmi do 6 let, protože ta je jiná než komunikace, kterou vedeme my mezi sebou jako dospělí. Protože my dospělí, když se zeptáme druhého dospělého otázku, víme, že dříve než on odpoví, udělá si bleskovou analýzu a zhodnotí všechny pro a proti své odpovědi, to znamená zná důsledky toho, co říká. Nicméně děti ve věku do 6 let tyto důsledky ještě neznají, vlastně se teprve učí odpovídat a učí se rozhodovat. A to je potřeba vzít v potaz v komunikaci s nimi. Proto bychom měli být minimálně o krok napřed a ptát se dětí jenom takové otázky, které jsou opravdu schopni adekvátně zodpovědět s tím, že vy víte, že to dítě zná důsledky své volby, a nebo se je takové otázky vůbec neptat. To znamená, že například se ptáme dětí, nebo adekvátní otázka je, přál by si vzít ponožky s autíčkama, nebo by si přál vzít ponožky se Spidermanem. Nebo otevřeš mi dveře u auta vepředu, nebo si otevřeš dveře jenom pro sebe vzadu. Nebo chceš zapnout autosedačku nebo pás na autosedačce sám, a nebo ti mám pomoct. Takovýchto otázek je tisíce, do kterých můžeme děti pozvat. Nicméně větší typy dotazů bychom měli nechat v odpovědnosti naší a neměli bychom děti tíhou odpovědi zatěžovat. To znamená, že velký dotaz je, chceš se oblékat a nebo ne. Tento dotaz vůbec by neměl padnout, protože není adekvátní situaci, protože ráno se prostě oblékáme. Když jdeme ven, tak se prostě oblékáme. Když jdeme spinkat, tak se prostě svlékáme. K tomu nenáleží žádný typ otázek. K tomu náleží pouze vedení od dospělého a laskavé průvodcovství jeho životem. Držím vám palce a těším se na příště.